Dobrý den, dneska se budeme věnovat dalšímu typu zobrazovacích soustav a to budou čočky. Máte úspěšně za sebou zrcadla, což byla zobrazovací soustava, u které se využívalo odrazu. Dneska začneme čočky, což jsou opticky čirá prostředí, která lomem, zdůrazňuji lomem, mění směr světelného paprsku. Tak jako existovaly dva typy zrcadel, duté a vypuklé, existují dva typy čoček, spojka a rozptylka. Každá čočka je tvořena dvěma kulovými plochami. U spojky jsou ty kulové plochy orientovány tak, že uprostřed je ta čočka nejtlustší, zatímco k vrcholům se čočka zužuje. U rozptylky jsou kulové plochy orientovány opačně, to znamená, uprostřed je čočka nejtenčí a směrem k vrcholům se rozšiřuje. Ty kulové plochy, které tady máme u obou dvou typů čoček, mohou, ale nemusí mít stejný poloměr. Pro nás samozřejmě bude jednodušší, pokud budou mít poloměr stejný. Abychom si nekomplikovali život tímto složitým zobrazovacím zařízením, tak tu čočku nahrazujeme takzvanou tenkou čočkou. Tu tenkou čočku budeme kreslit jenom jako čáru, a šipka na konci bude dávat tušit, že směrem k prostředku se ta čočka rozšiřuje. U rozptylky to schéma bude přesně opačně, zase tenká čára a šipka na konci dává tušit o tvaru té čočky. Takže máme tenkou čočku. Ta čočka nám rozdělí prostor na dvě části. Prostor před čočkou a prostor za čočkou. Prostoru před čočkou se říká předmětový prostor. Kdybychom definovali předmětový prostor, tak je to prostor, ze kterého světlo vstupuje do čočky. A pomůcka v předmětovém prostoru by měl být předmět umístěn. Prostor za čočkou je obrazový prostor. Což je prostor, do kterého světlo z té čočky vystupuje, kdybychom ho měli definovat. A zase v tom obrazovém prostoru je místo, kde by měl vznikat obraz. Proto obrazový prostor. Tím, že jsme říkali, že ta čočka má dvě kulové plochy, má dva poloměry křivosti a má tedy i dvě ohniska. Budeme vycházet z toho, že je ten poloměr stejný, tedy ohnisková vzdálenost bude stejná u obou dvou kulových ploch. U spojky bude v předmětovém prostoru předmětové ohnisko a v obrazovém prostoru bude obrazové ohnisko. Znovu říkám stejně daleko. Předmětové ohnisko značíme F, obrazové značíme F s čárkou. Tak, jak jsme zvyklí značit obrazovou vzdálenost A s čárkou, výšku obrazu Y s čárkou, tak tady obrazové ohnisko F s čárkou. U rozptylky je to přesně opačně. V předmětovém prostoru budeme mít obrazové ohnisko a zase stejně daleko za čočkou budeme mít ohnisko předmětové. Z hlediska konstrukce pro nás je vždycky podstatné to obrazové ohnisko. Do něj se budou lámat ty paprsky, které budeme používat ke konstrukci. Takže teď jsme ve fázi, že máme rozděleny
čočky na spojku a rozptylku a budeme se věnovat tomu prvnímu typu čoček a to je spojka. Takže já si smažu tabuli a za chviličku budeme pokračovat. Takže tabule připravená, jdeme na první typ čočky na spojku a zase začneme grafickým řešením. Takže optická osa, tenká spojka, vycházíme z toho, že ohniska budou stejně daleko. Víme, že v předmětovém prostoru je předmětové ohnisko, v obrazovém obrazové ohnisko. Tak jako jsme si u zrcadel říkali, že existuje duté zrcadlo a vypuklé zrcadlo, tak u dutého zrcadla byla situace, kde poloha předmětu nám dost výrazně ovlivnila vlastnosti obrazu. Určitou analogií podobností dutému zrcadlu je právě ten první typ čočky, to je spojka. Takže i u té spojky záleží vlastnosti obrazu na tom, kam ten předmět umístíme. Takže zase v téhleté fázi si všichni dáme předmět do vzdálenosti, která bude menší, než je ohnisková vzdálenost. Zase budeme mít předmět výšky y. Víte, že zobrazujeme koncový bod předmětu. Z toho koncového bodu jsme vedli dva paprsky. Vždycky jsme používali paprsek, který byl rovnoběžný s optickou osou a o něm jsme věděli, že u zrcadel se odrážel, u čoček se bude lámat do ohniska. Tady připomenu do obrazového ohniska, tedy do toho F s čárkou. Takže rovnoběžku máme a zlomíme ji do obrazového ohniska. Druhý paprsek, který jsme vždycky používali, byl paprsek, který procházel středem optické soustavy. Když si vzpomenete na zrcadla, tak tím středem optické soustavy byl bod C. Tady středem optické soustavy je bod, kdy tenká čočka protíná optickou osu, tedy tadyhle ten průsečík. Takže ten druhý paprsek bude procházet tímto bodem a nezmění svůj směr. Když se na ten obrázek podíváte, tak vidíte, že poté, co prošly oba dva paprsky optickou soustavou, tak tvoří rozbíhavý svazek. Za tou čočkou se nám nikdy neprotnou. Proto protáhneme proti směru šíření a ty paprsky se nám protnou někde před čočkou. Tam, kde se nám protly, je koncový bod obrazu. Y s čárkou. Když se na ten obrázek podíváte, tak z toho grafického řešení jste schopni dát dohromady vlastnosti toho obrazu, tak jak jste zvyklí. Výška obrazu v porovnání s předmětem je větší, takže obraz je zvětšený. Vidíte, že je orientován od optické osy na stejnou stranu, jako byl orientován předmět, takže je přímý. Paprsky tvoří rozbíhavý svazek po průchodu optickou soustavou, tím pádem je splněna podmínka neskutečného obrazu. Nebo další pomůcka. Obraz vám vznikl v předmětovém prostoru, tam slušný obraz nemá co dělat, obraz by měl být v obrazovém prostoru, takže to je zase důvod, že je neskutečný. A další věc, kterou vy byste mohli dát sami dohromady, když si vzpomenete na duté zrcadlo, pokud byl předmět ve vzdálenosti, která byla menší, než byla
ohnisková vzdálenost, tak to byla jediná situace, kdy jste z dutého zrcadla získali obraz, který byl neskutečný. Takže i tady to mu tak je. Takže máme ukázáno grafické řešení. Já jsem vám ukázala asi ten nejnáročnější příklad, kdy ty paprsky se rozbíhají, abyste viděli tu variantu toho neskutečného obrazu. Takže tady pro tuhle chvíli skončíme a příště se budeme věnovat tomu řešení početnímu. Takže zatím děkuju.